Svobodné rádio uvádí články Pavla Šika, které uveřejnil na svém facebookovém profilu dne 1. října 2023. A ještě jednou Kanada. Začíná se to celé ukazovat v plné kráse. Jestli někdo pomohl takzvanému ruskému narrativu, tak to je nyní Kanada. Pro zajímavost, během druhé světové války padlo v bojích proti nacistickým a japonským jednotkám téměř 42 tisíc Kanaďanů. Ve středu kanadská Albertská univerzita oznámila, že vrátí nadační příspěvek ve výši 30 tisíc dolarů, který synové oslavovaného nacisty věnovali v roce 2019 univerzitě na počest svého otce. Peníze byly určeny na financování výzkumu na Univerzitním kanadském institutu pro ukrajinská studia. Per Anders Rudling, absolvent univerzity a odborník na ukrajinský nacionalismus, který vyučuje na švédské Lidské univerzitě, však řekl, že fond na počest oslavovaného nacisty je jen vrcholem ledovce. Jeden ze synů oslavovaného nacisty byl totiž finančním ředitelem Redpath Mining, nadnárodní korporace se sídlem v okrese nyníž bývalého předsedy parlamentu Roty. Společnost Redpath přispívala na kampaně Roty a Rota poskytoval státní prostředky na rekreační zařízení provozovaná společností Redpath. Anders Rudling ve Švédsku uvedl, že Albertská univerzita má mnohem větší nadační fondy, které uctívají jiné osobnosti spojené s jednotkou Waffen-SS. V uvozovkách nejproblematičtější je podle něj nadační fond Volodymyra a Darji Kubijovičových, jeho výše 450 tisíc kanadských dolarů, což je asi 334 tisíc dolarů, je 15krát větší než fond oslavovaného nacisty, který univerzita vrací. Rudling označil Kubijoviče za hlavního ukrajinského kolaboranta s Hansem Frankem, nacistickým guvernérem okupovaného Polska. Kubijovič hrál klíčovou roli při přesvědčování Třetí říše k vytvoření SS Galicie. Loboval také za to, aby Ukrajinci zabavovali židovský majetek a zasazoval se o etnické čistky. Na Ukrajině jsou dohledatelně po něm pojmenovány nejméně 4 ulice. Rudling také zpochybnil univerzitní nadace, pojmenované po dalších veteránech divize SS Galicie, včetně Romana Kolisnika, Levko Babie a Edvarda Brodackého. Jedna z nadací Albertské univerzity je pojmenována i po jejím bývalém rektorovi Peteru Savarinovi, dalším členu SS Galicie. V roce 1987 byl tomuto Savarinovi udělen Řád Kanady, jedno z nejvyšších národních vyznamenání, které uděluje generální guvernér Kanady, představitel britské koruny. Desetiletí práce různých ukrajinských v uvozovkách vědců na změně historie pravděpodobně vyvrcholilo tím, že nikdo ani rodina nacisty nezastavila neuvěřitelnou ostudu. Jack Porter, vědecký pracovník Harvardského centra pro ruská a euroazijská studia, sám s ukrajinskými kořeny to komentoval. Je to arogance, to není naivita, vědí, co jejich otec dělal, je to pýcha. I když nikdo za své předky nemůže, nyní se přetřásá vše i to, že vnučka oslavovaného nacisty Lejša Lekapelinová byla členkou správní rady organizace North Bay Pride, organizace LGBTQ+. Tato organizace dokonce udělila cenu jmenovanému bývalému předsedovi parlamentu Rotovi ocenění asi proto, že organizace North Bay Pride dostala díky němu více než 100 tisíc dolarů dotací. Ovšem nejzajímavější je postava současné ministryně financí Christy Freeland. Jejíž rodinné pozadí se nyní také znovu stává tématem. Její dědeček byl Michal Chomiak, jeden z Hitlerových ukrajinských propagandistů v okupovaném Polsku. Po Chomiakově smrti v Kanadě se v roce 1984 jeho vnučka Christia vydala v jeho stopách jako reportérka různých ukrajinských nacionalistických publikací.
Freeland byla jednou z prvních přispěvatelek do encyklopedie Ukrajiny, kterou redigoval dědečkův bývalý šéf v Polsku, právě nacistický kolaborant a zastánce etnických čistek Kubijovič. Poté nastoupila do redakce Edmontských ukrajinských novin, kde Chomjak působil jako redaktor. Ve vydání Ukrajinen News v roce 1988 se objevil článek, jehož spoluautorkou byla Freeland, s reklamou na knihu s názvem Boj za svobodu, která oslavovala ukrajinskou divizi Waffen SS Galicie. Freeland zřejmě pracovala jako agent, skrze krytí jako studentka ruské literatury na Harvardově univerzitě se Freeland dostala ještě před pádem Sovětského svazu do ukrajinského Lvova. V roce 1989 jí Sověti zrušili vízum, když ji přistihli při pašování dokumentů. Po konci studené války se vrátila k novinařině, začala pracovat v postsovětské Moskvě pro Financial Times a Economist a nakonec se stala hlavní redaktorkou agentury Reuters, britského mediálního gigantu. Když Freeland v roce 2013 získala mandát poslankyně kanadského parlamentu za liberály, v nejvýznamnějších denících, jako jsou New York Times, publikovala články vyzývající k militantní podpoře takzvané v uvozovkách revoluce důstojnosti na Ukrajině. Několik týdnů poté, co byla v lednu 2017 jmenována ministryní zahraničí, nyní je za finance, se v alternativním kanadském tisku objevila řada zpráv o roli jejího dědečka jako nacistického propagandisty v okupovaném Polsku. Když kanadská média citovala několik ruských diplomatů o těchto obviněních, Freeland okamžitě nařídila jejich vyhoštění a obvinila je, že zneužívají svého diplomatického postavení k zasahování do naší demokracie. Trudeova vláda, konkrétně ministr vnitra Ralph Goodale, na tyto zprávy reagoval obviněním Ruska z vedení kybernetické války. Freeland skrze svého mluvčího kategoricky popřela, že dědeček byl nacistický kolaborant. Ale o několik týdnů později i mainstreamové deníky Globe and Mail napsali, že Freeland více než 20 let věděla, že její ukrajinský dědeček z matčiny strany byl za druhé světové války šéfredaktorem nacistických novin v okupovaném Polsku, které hanobily Židy. Okamžitě po zvolení vláda Trudeau začala být aktivní, již v listopadu 2017 vyslala kanadská armáda a americké ministerstvo obrany několik důstojníků na Ukrajinu na školení ukrajinského praporu Azov, tehdy vedeném Adriem Bileckým, samozvaným v uvozovkách vůdcem, který kdysi prohlásil: historickým posláním našeho národa v této kritické chvíli je vést bílé rasy světa v konečné křížové výpravě za jejich přežití a křížové výpravě proti semickým Untermenschen. Deník Ottawa navíc přinesl zprávu, že náčelník kanadského generálního štábu generál Wayne Ayer se odmítl omluvit za aplaus pro nacistu. Ayer, nejvyšší generál země, čelí na sociálních sítích kritice za své jednání a na videozáznamu je vidět přímo v blízkosti nacisty, jak se usmívá a tleská. Asi trénoval Azov. 42 tisícům obětí kanadské pomoci ve druhé světové válce je to, co se děje nyní v Kanadě, plivnutím na jejich památku. A ještě tady máme jeden článek, který má název Navzdory volebnímu odhadu se vítězem slovenských voleb do parlamentu stal Ficův směr SD. To je citace ČT24. Pekarová i Rakušan volali téměř současně na slovenskou US ambasádu, jak se to mohlo i přes korespondenční volbu stát. Mě osobně spíše mrazilo při čtení článku v Politico z 25. září. Tam se píše, že proběhla série schůzek Evropské komise a zástupců sociálních sítí v Bratislavě, při které komise a současná slovenská vláda nařídili TikToku, Metě a Alphabetu, Twitter, tedy X se nezúčastnil, před hlasováním 30. září, aby vynaložili další zdroje na potlačení nenávistných projevů, dezinformací a proruské propagandy. Politico píše také, co ta
proruská propaganda má být a jmenuje dva příklady. Prokremelské body o vazbách Kyjeva na fašismus a falešné zprávy o ukrajinských vojácích vzdávajících se ruským jednotkám. Takže ukrajinští vojáci se nevzdávají. V závorce právě aktuálně se objevila zpráva o tisících, co položili zbraně. A po kanadském incidentu a ulicích pojmenovaných po Kubijovičovi je i druhý příklad minimálně k diskuzi. Co je ale nejděsivější na tom článku, že podle Politico slovenské volby, cituji, představují kritický první test pro nová digitální pravidla Evropské unie, takzvaná Digital Service Act. Prý blížící se slovenské volby ukážou, zda mají nová evropská pravidla sociálních médií zuby. Posoudíme konkrétní dopady těchto opatření, abychom zjistili, zda jsou dostatečná, nebo je třeba udělat více, řekl Thierry Breton, komisař Evropské unie pro vnitřní trhy, odpovědný za zákon o digitálních službách pro Politico. Nyní tedy dle výsledků tušíme, jaký bude vývoj. DSA bude muset přitvrdit. Vždyť vyhrál Politik, který je podle progresivců takzvaně proruský. Agenti jako Janda z Evropských hodnot už píše něco o mafii fandící ruským vrahům, asi proto, že už nechce podporovat zástupnou válku jako Orbán. Já Slovákům gratuluji a myslím, že i když nezvolili vložky nebo antikoncepci zdarma, demokracii to nějak neuškodí, jen se trochu bojím, jaká v uvozovkách dezinformační hysterie nyní přijde ve zbytku Evropy a i u nás. Tolik celý článek.